Ahoj děti, na straně nadepsané č2 se podíváme do druhého cvičení, kde mi prosím na hlas přečtete zadání. Výborně, přečti a opiš. Čtení řádku provedeme společně a opis tohoto řádku již nechám na vás. Pojďme číst. Čára, čenda, čísla, míč, česá. Těchto pět slov prosím opište na ten spodní řádek. Přerušte video. Výborně, máte hotovo. Nyní porovnáme váš opis. Takže slovo čára postupně. Č, a, r, a. Háček, čárka tam jsou. Výborně. Mezera. Další slovo čenda. Č, n, d, a. Mám jenom háček, jestli jste nezapomněli. A všechna písmena. Další slovo po mezeře čísla. Č, I, S, L, A. Háček dlouhé měkké I. Pamatujte, č si bude hledat jenom měkká I. Další slovo je krátké. Míč. M, I, Č. Dlouhé měkké I. Háček nad Č. A poslední. Česá. Č, S, A. Háček, čárka, všechno tam je? Výborně, takže jsme to porovnali a můžeme říct, že jste to zvládli.